Extraligoví hokejisté, většinou tedy soupeři, nebo vlastně v každém případě soupeři, protože z vlastního týmu se v téhle anketě vybírat nesmí. Takže kategorie nejrychlejší brankář. Líbí se mi Roman Vil v bráně, no. Asi tam. Asi bych řekl Kovář ze Sparty. Napadá má Roman Vil. Frodlo. Jelikož není moc vysoký, tak to musí samozřejmě vynahrazovat něčím jiným a ono s tím menším tělem samozřejmě se lítá potom letě rychlejce. Dominik Frodl. Kolikrát si člověk myslí, že už dá gola a on se přesune a je si myslím opravdu rychlý. Myslím si, že Frodlík. Minule se mi líbil Zajíček z Litvínova. Byl z Pardubic. Dominik Furch. Pamatuju si, jak proti Boleslavi chytil skoro jasný gól, a to mi utkvělo v paměti, takže Dominik Furch 100%. Musím říct, že Hrachovina je docela rychlej. Dominik Frodl. Roman Vil? Myslím si Dominik Frodl. Hrozně rychlej v přesunech, vlastně kolikrát to padá, že tam je prázdná brána, najednou se tam zjeví. Dominik Pavlát. Já bych řekl, že Frodlík. No, kolikrát už člověk myslí, že ho má a on tam stejně ještě nějak záhadně skočí. Yeah, probably Frodo. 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 Asi bych mohl být víc, ale dám Roman Vil. Dominik Pavlát. Roman Vil. Za mě hodně pohyblivý kluk. Roman Vil. Dominik Frodo. Roman Vil. Vil. Co si můžu tak vybrat, tak Dominik Frodo umí se hodně rychle přemysťovat, tak asi on. Frodlík. Dominik Frodo. Dneska, když se člověk podívá na ty golmany, tak dost jich chytá pozičně a snaží se víc vykrývat, než chytat. Dominik je ten typ golmana, který vyloženě si neodpočíne v té bráně a jde vidět, že ta aktivita mu nechybí. Dominik Frodl vyhrál suverénně tuhle část ankety a je tedy podle soupeřů nejrychlejším brankářem extraligy. Získal celkem 28 hlasů, Roman Vil 12, Dominik Pavlát 3, Dominik Furch 2 a Dominik Hrachovina 2.